dále pokračuje ve směru Praha na nádraží, bude na své příjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorněme cestující, že ohlášená doba opoždění se může mít i opoždění důvodu výluky na hraně. Vážení cestující, omlouváme se za opoždění vlaku. Osobní vlak číslo 88-47-37 společnosti České dráhy ze směru Peronu. Pravidel výjezd 15 hodin 4. Teď dále pokračuje ve směru Praha na nádraží. Budeme se výjezdu asi 20 hodin. Upozorněme cestující, že ohlášená doba opoždění se může změnit. Nemohli to šalinou být. Je obrat soukrajní od spožděného vlaku.